Kámo, tak vůbec nevím, co jsem to udělal, ale reálně vypadá to, ne zrovna odvábně, ale dobrý ty vole. Ty kuřecí prsíčko, vždycky s rozteklým hermelínem, jo, tohle to nevypadá zrovna nejvábněji, ale já miluju tu kůrku. A tady jsem se zkusil pokusit udělat nějaký speciální volem. Mashed potatoes, nevím. Chtěl jsem kaši, ale tu ještě nezvládám, takže jsem udělal šťouchaný brambory, ale jsou moc dobrý. No to bylo hnedka pryč, to prostě... Takhle, vypadalo to naprosto hnusně, ale bylo to výborný, kámo. Řízeček napřírodno hezky s tím mým selhaným pokusem o kaši, což z čeho se stalo šťouchaný brambory. Bylo to výborný, kámo, že zítra mě čeká druhá várka. No a tady půjdu poklidit, jak můžete vidět podle světla, tak už máme noc, což znamená, že za chvilku půjdu spát. Každopádně cesta domů byla velice v klidu. Jediný co, tak krk. Chcípám na krk. No počkej, co to je, kámo, teďka když to drží. To je něco fyzického podle mě. Už předtím, než jsem jel k rodičům, tak mě tak jako zvláštně tlačilo v krku. Měl jsem pocit, jak kdyby všichni z vás určitě někdy měli angínu a víte, jaký knedlík se vám udělá v krku. A jaký to je prostě pocit, když hejbete krkem, když mluvíte, nebo když něco jíte, pijete, prostě polikáte. No a už jako ve čtvrtek, v pátek jsem to tak trochu jako pocitoval, ale říkal jsem si, nevím, třeba prostě já vždycky, když se probudím, tak mám symptomy nějaký nemoci a pak to odejde prostě. No a teďka o víkendu to bylo v klidu, to jsem sice pořád jako pšíkal a kašlal na základě jako, hele moucha, na základě jako alergie. No a přesně v ten moment, co jsem nasedl do vlaku, tak jsem to začal zase pociťovat. Zhoršovalo se to a zhoršovalo a teď to je v tom nejhorším stádiu, v jakém to bylo a já se modlím, abych nebyl zase nemocnej. Ale nic tomu nenasvědčuje, protože já jsem úplně v klidu, nejsem nějak unavený, nemotá se mě hlava, kašel nemám, rýmu jsem měl jenom z té alergie, takže já nemám absolutně žádný jako jiný symptom, jenom to, že prostě cítím, jako kdybych měl angínu v krku. Nebo něco na ten způsob, prostě mám podrážděný, nebo takhle, přítelkyně se mi tam koukala, prej je nemám podrážděný, ale mám ten pocit, jako kdybych měl podrážený mandle, nevím. No vole, polknout cokoliv naprosto bolí, i mluvit trošku bolí, takže doufám, že zítra to bude v klidu. Půjdu tam teďka naládovat minimálně 2-3 strepsily. No a půjdu tady poklidit a zítra, jelikož zítra máme pondělí, tak zítra bych rád už ven vypustil nějaký to video. Normální video nevyšlo už 2 týdny, což je extrémně moc, kámo. Já mám prostě problém s tím, že já když něco začnu dělat, tak prostě dokud to neudělám, tak nejsem schopný se od toho odtrhnout, což bylo právě to uklízení. Ten generální úklid bytu, který tady pravděpodobně neproběhl 2012, vole. Fakt si troufám říct, že tak, jak tady já teďka uklízím, tak takhle do detailů tady nikdo neuklízil od té doby, co ten byt renovovali, což mohlo být fakt třeba 10 let zpátky. Což je v prdeli, ty vole. Spousta věcí už ani nepůjde zachránit, prostě někde ta mastota a špína je tak zažraná, že prostě už to nepůjde. Ale co jde zachránit, tak to se snažím samozřejmě uklidit. No a zítra mě teda čeká pokračování v úklidu, ale jak říkám, rád bych nejdřív skočil na to videjko, takže proto přesně teďka půjdu spát ještě hezky. Kolik máme? Dobrý ty vole, máme za 3 minuty čtvrt na 12, toto je krásně brzo. Ale myslím si, že když půjdu do půlnoci spát, tak pohoda. Vstanu, vůbec teda nevím, co zítra natočit. Na jednu stranu můžu tam hodit souseda, protože soused prostě je na mém kanále nejžádanější. Na druhou stranu nevím, jestli tam úplně chci házet sousedka, jelikož poslední video je ze souseda a to předtím vlastně taky. Nevím, no, uvidíme, co tam mrsknu, takže tak, no. Já půjdu napsat Olimu, který se na to určitě vysral, ale já jsem Olimu jenom, abych vás uvedl jako zpátky do děje, protože spousta z vás asi nekouká na všechny ty vlogy. Jak já jsem minulý rok, nebo vlastně tenhle ten rok, minulý rok. Prostě jsem Olimu půjčoval na dárky na Vánoce. A já nechci, aby mě vracel ty peníze, víš co. Protože už vlastně od začátku, co jsem začal natáčet Mystery Box sérii, tak máme s Olim takovou dohodu, že prostě OK, já mu něco koupím, já mu prostě půjčím na něco a dobrý, nechci nic vracet zpátky, ale na oplátku, jako kdyby mě se stříhá nějaký videa. No a teďka, tím jak jsem mu půjčoval na ty Vánoce, tak mám u něj k dobru spoustu videí. Tak si vzal na paškál tu sérii Mystery Boxů. Včera říkal, že mě pošle další díl, abych ho mohl vydat. A neposlal mi nic. A teď jsem se na to vzpomněl a je mi jasný, že se na to úplně zase vybodnul. Takže to jdu s vámi zjistit. Vy se mějte krásně, uvidíme se zítra a zatím čahoj.